Je to tady. Opět po roce se přípravy našeho 53 let starého Barkase chýlí ke konci. Výměna brzdového válečku a odzdušnění brzd jsou jen poslední drobnosti. Držím. A hlavně se těšíme, až vyzkoušíme naše nové ležení v autě. Chystáme se 30 dní cestovat a nocovat v přírodě. A tak trochu toho pohodlí přijde jistě vhod. Paráda. Tak si lehnu šikmo, no. Nejraději bych šel rovnou spát. Vyrážíme již tradičně z Týnce nad Sázavou, kde děláme poslední revizi a redukci věcí. Tentokrát nás jede málo, a tak toho místa bude víc. Cílem je nikam nespěchat. No, ono to s tím naším vozem ani jinak nejde. Ale hlavně si chceme cestu co nejvíc užít. Dálnice úplně ignorujeme a hledáme co možná nejklidnější silničky. A to hlavně proto, abychom mohli kdekoliv zastavit a užívat si krajiny kolem nás. No, jak bylo těžké najít to v Rakousku místo na stanování, co? Bylo neskutečně. To Rakousko na spaní tragédie. Naštěstí jsme našli louku, kde není vidět žádný barák. Teď už na mě neluskáš, jo? No, najednou ne. No, ale co jsi říkala? Nic jsem neříkala. Najednou to není generál. Tak. Zatímco auto funguje bez problémů, o dětech se to úplně říct nedá. Nic. Jo. Kdyby to odpál dobře. Dobrý to.
tady to vypadá, že pěstují konopí. Po třídenní cestě jsme na slovinsko-chorvatských hranicích, kde si v čisté řece Kupa užíváme zaslouženou koupel. Tak já bych chtěl poradit turistům, kudy se dostat do Chorvatska, kudy přes hranice, bez čekání. Za celou tu dobu, co se tady koupeme, tak přes tenhle most, té hranice, nepřejelo ani jedno auto, takže skvělý tip. A zase bloudíme a nepomůže nám ani navigace. No já nevím, teda. Tady jsme Tam skončili. asi nepojedeme, ne? Tak ta druhá teda, tam byla odbočka dole. Matějovi zkratky. Po bloudění venkovem se opět zastavujeme u další chorvatské řeky Dobra. To je boží! To je boží! Jdu zase! Fantastický kraj tady. Nakonec zakotvíme u nádherné řeky Mrežnica, která je oblíbená zejména vodáky. Jsme tu již po druhé, ale stále je tu co objevovat. Řekl bych, že docela dost pracně vybudovaná cesta k vodopádu a teď je úplně zarostlá. Zašlá sláva. Dnešní menu je bulgur s vepřovým masem a hráškem. Věčně hladový pes. Jak bychom mohli říkat? Buddy.
Po 2,5 dne, dostatečně vykoupaní a odpočatí, zvedáme kotvy a vyrážíme na cestu chorvatským vnitrozemím až k bosenským hranicím. Večer hledáme místo na spaní u meandrující řeky Korana, která je známá především tím, že napájí Plitvická jezera. Přímo u vody nacházíme malé tábořiště, kde je možné se i koupat. Trochu nám to tady připomíná naší oblíbenou českou řeku Ploučnici. Tak čineš na Vánoce? A potřebuje uležet. Na prostou pohodu nám tu opravdu nic nekazí. Hlavně ať nezačne pršet. Nás v noci probudil déšť. Tu, že ta cesta je hodně z kopce dolů, tam co spíme. A je dost místama i rozbahněná. Jsem strach, že to nevyjede. Takže jsem se sedl do auta. Chci přispat někde nahoře. Zbytek rodiny jsem tam nechal. Mám stát, že to ráno nevyjedem. To je teda hrozně, takže jsem rád, že jsem se s tím Barkasem odhodlal vyjet ten kopec a nečekat na to, až tam bude bláto. Ráno už neprší a tak jdu oblídnout situaci. Zda se mohu s Barkasem vrátit pro zbytek rodiny. Jsou takový úseky, který nevím, jestli vyjedu, no. To se nějak vyškrábu. Ona se to asi zase trošku vsáklo. Tak bahno nedal, tak zkouší zkratku. Jsem zvědavá, co urvem tentokrát. Třeba. To je bomba, že tady stejně budeme muset zůstat.